Děkuji za přivítání. Já bych k tomu ještě dodala, že sice pracuji na fakultě informatiky, ale vystudovala jsem tuto fakultu, vystudovala jsem češtinu, takže nejsem informatik, přestože pracuji na fakultě informatiky. V této přednášce bych vám chtěla říct něco o tom, co to je počítačové zpracování přirozeného jazyka, co to umí, případně neumí. Kde se s tím můžete setkat a kde se s tím setkáváte v podstatě denně. Kdo se touto oblastí zabývá, kde něco takového můžete studovat a na konci budou nějaké praktické ukázky. A kam tedy počítačové zpracování přirozeného jazyka patří jako vědní obor, stojí na pomezí humanitních a přírodních věd. Je takovým propojením humanitních a přírodních věd, což je spojení poměrně neobvyklé, stojí v průniku lingvistiky, matematiky a informatiky. No, z každé té oblasti potřebuje nějakou část a je nutná také spolupráce těchto tří oblastí. Počítačové zpracování přirozeného jazyka je také nazýváno počítačová lingvistika, anglicky computational linguistics, případně se můžete setkat s označením matematická lingvistika, komputační lingvistika nebo jazykové inženýrství. V angličtině se tato oblast nazývá také Natural Language Processing se zkratkou NLP, s kterou se můžete velice často setkat v této oblasti. Čili to je takové vymezení toho vědního oboru, kde se pohybujeme zhruba mezi lingvistikou, informatikou a matematikou. V této oblasti spojujeme dvě velmi rozdílné věci, a to je přirozený jazyk a počítač. Přirozený jazyk je velmi složitý systém, který se navíc neustále vyvíjí a mění v čase. Je používaný konkrétním jazykovým společenstvím, to jsou potom národní jazyky. Pravidla užívání nejsou předem definována nějak formálně, ale vyplývají z užívání jazyka. Na rozdíl od umělých jazyků, kde jsou nejdříve stanovena pravidla, potom vzniká jazyk, tak tady ta pravidla popisují vždycky daný stav užívání jazyka. Přesto, což je důležité v této oblasti, můžeme přirozený jazyk formálními pravidly popisovat. Pro přirozený jazyk je charakteristická jedna pro nás nepříjemná vlastnost, a to je nejednoznačnost, homonymie, na různých rovinách popisu jazyka. Což je věc, která při počítačovém zpracování způsobuje dost velké problémy. Já jsem vám tady uvedla některé příklady. Například v oblasti fonetiky, výslovnost slova kód. Při zpracování řeči, při počítačovém zpracování řeči způsobuje poměrně velké problémy, protože počítač musí rozpoznat akustický signál, musí rozpoznat tu správnou hlásku, která je na konci, která je víceznačná při výslovnosti. V oblasti morfologie to může být například koncovka dlouhé tvrdé i u adjektiv, kdy takto zakončená jsou přídavná jména v rodě mužském životném i neživotném, životném prvním, pátém pádě, neživotné prvním, čtvrtém, pátém pádě. Což z hlediska běžného uživatele jazyka je poměrně jedno, my to poznáme z kontextu, ale pokud s takovým tvarem pracuje počítač, tak potřebuje vědět jednoznačně, který tvar to je. Stejně tak u slova ženu, z hlediska morfologie, my zase poznáme na základě kontextu, jestli jde o podstatné jméno nebo o sloveso. Počítač izolovaně, když mu předložíme takové slovo, tak neví, který ten tvar je správný. No, nabídne obě možnosti. A v oblasti syntaxe potom to mohou být takové věty, které mohou tedy dělat problém i běžnému uživateli, jako je Karel mluvil o vaření z Marií, kdy není jednoznačně jasné, jestli Karel mluvil z Marií o vaření, nebo Karel mluvil o tom, že vařil z Marií.
zase uživatel to pozná na základě nějakého širšího kontextu, ale u této izolované věty je potom problém pro počítač, jak správně analyzovat tuto větu. Proti takovému složitému živému přirozenému jazyku potom stojí počítač, který je schopen pracovat pouze na základě formálních pravidel. Čili ta pravidla musíme vytvořit pro popis jazyka. A vyžaduje jednoznačnost a přesnost. Takže se snažíme popsat něco měnícího se pomocí formálních pravidel. Které oblasti patří do počítačového zpracování přirozeného jazyka? Já jsem tady uvedla ty hlavní, ty největší oblasti. Je to především formální, nebo se také říká algoritmický popis jednotlivých rovin jazyka. Popis morfologie, kdy v této oblasti vznikají tzv. Morfologické analyzátory, které jsou schopny rozpoznávat jednotlivé tvary slov a také je generovat. V oblasti slovotvorby potom ta příbuzná vlastnost, příbuzný obor, příbuzná rovina, zase nástroje, které jsou schopny pracovat se slovy, z hlediska slovotvorby, rozeznávat segmenty slov, rozeznávat prefixy, sufixy a podobně, generovat seznamy slov, která jsou od sebe odvozená a podobně. Tady bych jenom podotkla ještě, budu o tom ještě mluvit, že počítač stále neví, co je to prefix nebo sufix, mu to musíme definovat, že tento řetěz znaků my považujeme za předložku. V oblasti syntaxe se potom dělá něco, co znáte jako větný rozbor, ale provádí se automaticky, kdy tedy počítač potřebuje vědět, jednak potřebuje vědět, co v té větě je podstatné jméno, co je sloveso, takže musí předcházet ta morfologická analýza a následně je schopen vytvářet závislostní stromy, to takové grafy, v kterých jsou vyznačeny jednotlivé závislosti složek věty, co je subjekt, co je objekt, co na čem závisí. Z těchto stromů se potom budují tzv. Stromové banky nebo stromové korpusy. Nejznámější v České republice je asi pražský závislostní korpus, který je vytvářen na Matematicko-fyzikální fakultě v Praze. Dále sem patří také formální popis semantiky, čili významu slov. To už je oblast, která je poněkud obtížnější, protože tady se snažíme formálními pravidly popsat významy slov, které máme nějak uloženy ve své lexikální paměti a člověk s nimi nakládá na základě své zkušenosti s jazykem, s užívání jazyka. Ale pro počítač je to zcela neznámý pojem, nějaký význam slova. A my se snažíme ty významy slov nějakým způsobem popsat. Z hlediska pragmatiky se potom v této oblasti zkoumá postoj autora k jednotlivým propozicím v textu. Zkoumá se to, zda jde o tvrzení, otázku, rozkaz nebo přání na základě nějakých formálních pravidel zase. A patří sem také ještě aktuální oblast, a to je rozpoznávání emocí a modelování emocí, které můžeme rozpoznávat jak v textu, tak v obraze, v nějakém videozáznamu. V angličtině se tato oblast nazývá affective computing a je možné rozpoznávat nějaké základní emoce i v textu, jako je radost, smutek, vztek, co podobného. Že to jsou ty základní roviny, které se počítačová lingvistika snaží nějakým způsobem formálně popsat, vytvořit pravidla pro tyto oblasti. Dále sem patří korpusová lingvistika, což je veliká oblast, rozsáhlá, která poskytuje zdroj jazykových dat, elektronické zdroje, bez kterých by všechno to ostatní moc nebylo možné. Potřebujeme data, potřebujeme v elektronické podobě.
že v této oblasti se budují rozsáhlé korpusy elektronické, s kterými potom ty další oblasti mohou také pracovat. Já se ještě o korpusech zmíním trochu podrobněji za chvíli. Dále se patří oblast počítačové lexikografie, to znamená oblast vytváření slovníků. A to jednak v oblasti jejich obsahu při budování slovníkových hesel, kdy se využívají třeba právě korpusová data, tak v oblasti vytváření, editace a prohlížení slovníků. Budují se nástroje, které umožňují slovníky vytvářet a také si je potom prohlížet, samozřejmě elektronicky. A pro budování slovníků už se nepoužívá, nebo mělo by se používat prosté psaní textu, například ve Wordu, ale používají se nástroje, editační rozhraní, která umožňují pracovat velmi efektivně a pomáhají také tomu, aby data ve slovníku byla konzistentní. Dále do oblasti NLP patří taková atraktivní oblast rozpoznávání a syntéza řeči. Rozpoznávání řeči je taková sféra, kdy chceme, aby počítač byl schopen přepsat mluvenou řeč do textu. Teď, tak, jak teď mluvím, aby se to zároveň přepisovalo do textu. V této oblasti existují tzv. Diktovací programy, které fungují přesně tak, že člověk mluví do mikrofonu a text se, to, co říká, se přepisuje do textu. Fungují i pro češtinu celku spolehlivě. Testovali jsme některé nástroje. Jsou schopné se naučit i na hlas, na mluvu konkrétního mluvčího, potom se jejich úspěšnost ještě zvyšuje. Syntéza řeči je zase opačný proces, kdy se text elektronicky převádí na hlas. A takový ten strojový hlas, který kdy počítač je schopen číst na hlas nějaký text. Dále do této oblasti patří dialogové a otázkové systémy, kdy u počítači chceme, aby s námi vedl rozhovor, si s námi povídal a aby nám odpovídal na otázky. Víte, že teď, když vyhledáváte v internetu, tak těžko můžete položit klasickou otázku, nedostanete na ní odpověď. Vyhledávají se pouze slova a slovní spojení. Ty otázkové systémy fungují celkou spolehlivě, většinou na nějakou omezenou oblast. My jsme měli možnost zkoušet systém, který pracoval s informacemi v ISU a byl schopen odpovídat na otázky jako kde sedí profesor Novák? Jaký je rozvrh profesora Nováka? Podobně. A to fungovalo docela spolehlivě. A dále se patří oblast reprezentace znalostí, která souvisí právě se semantikou, kde už bychom chtěli od počítače, aby byl schopen chápat okolní svět a chápat znalosti, které má člověk v hlavě a umět je také reprezentovat. A tady už ty dvě poslední oblasti se hodně dotýkají oblasti umělé inteligence, kdybychom chtěli od počítače, aby měl ve své hlavě nějaké podobné znalosti, stejné znalosti, jako má člověk. Samozřejmě takovou ideální umělou inteligenci se s tím nemáme. To jsou zhruba ty hlavní oblasti počítačového zpracování, které sem spadají. Jak to tedy vypadá konkrétně, když chceme počítači zprostředkovat přirozený jazyk? Musíme si uvědomit, že počítač rozeznává, nebo je schopen rozeznat akustické signály, zvuk a nějaké grafické znaky. A na nás je potom, abychom jim přiřadili nějakou hodnotu, tak aby s nimi mohl počítač pracovat. Chceme od počítače, aby uměl mluvit, psát, číst, aby vedl dialog, aby rozuměl textu. Stejně tak jako člověk. Co k tomu tedy potřebuje? Potřebuje rozeznávat, co je hláska nebo fonem, zvláště při tom
zpracování řeči, potřebuje nějak rozeznat, co jsou ty jednotlivé signály, které dostává akustické signály, jaké hodnoty jim má přiřadit. Potřebuje vědět, co je to slovo. My víme, co je to slovo. Pro počítač je to řetězec znaků ohraničený z obou stran mezerami. No, takže stále neví, co je to slovo, stejně tak jako nechápe to stejně jako člověk, ale můžeme mu to definovat tímto způsobem. Důležitá je také segmentace slova, kdy potřebujeme například při morfologické analýze nebo slovotvorbě, aby byl schopen rozpoznávat předložky, kmen, přípony, koncovky. A samozřejmě bychom také chtěli, aby počítač chápal významy slov, aby byl schopen rozlišit v kontextu, když tam bude slovo koruna, jestli se jedná o korunu na hlavě nebo o minci. A potom potřebujeme, aby počítač chápal spojování slov do větších celků, to znamená do vět, aby dokázal rozpoznat hranice věty, což je poměrně úspěšně vyřešeno. Víme, že věta začíná velkým počátečním písmenem a končí tečkou, otazníkem, vykřičníkem, případně uvnitř mohou být nějaké čárky, že to jsou větí. Totéž chápe v celku i počítač, může mít problémy ve chvíli, kdy uvnitř věty bude třeba nějaká zkratka, která končí tečkou a za ní bude následovat název velkým písmenem. No, tam už to není tak jednoduché říct mu, že tady není konec věty, ta věta je další, pokračuje dál. No a potom samozřejmě chceme, aby taky chápal spojování vět do vyšších celků, znamená do textu. Je rozeznal, že pracuje s textem, že věty na sebe nějak navazují. Tady se pracuje i s formálním popisem anafor, odkazováním z jedné věty na druhou. S tím, že počítač by měl znát hranice textu, kde nějaký dokument začíná, kde končí. To je všechno to, co po počítači chceme, co se celku daří zatím řešit. V oblasti počítačového zpracování jazyka ještě platí takové základní principy, které je dobré dodržovat a pro uživatele také je dobré o nich vědět. Při užívání různých aplikací pro zpracování jazyka, potom pro uživatele se dbá na to, aby byly ty aplikace jednoduché, přehledné, srozumitelné. Většinou to není nic barevného s nějakými animacemi. Ty aplikace jsou opravdu jednoduché. Při vytváření různých aplikací je zase kladen důraz na to, aby zde bylo minimum ruční editace. Ta ruční editace je někdy nutná při přípravě dat, při zpracování jazykového materiálu, ale je tady snaha o to, aby té ruční editace bylo co nejméně. Při ruční práci se samozřejmě zanášejí chyby. Anotátoři dělají chyby, a to chyby náhodné, které se potom velice těžko dohledávají a opravují. Samozřejmě zde je taková tendence po zpracování velkého objemu jazykových dat. Pracujeme s elektronickými daty, velikost dat, nějakého souboru dat v současné době pro počítače není problém. Dbá se také na univerzálnost, tak aby určitou aplikaci nebo nástroj mohlo využívat co nejvíce uživatelů. Nevytvářejí se nějaké příliš specializované aplikace, které by využívalo jenom pár lidí. Je tady při zpracování jazyka také důležitá nezávislost na jednotlivých lingvistických teoriích, což může znít zvláštně, ale tady je to důležité. Na některé jazykové jevy mohou mít různí lingvisté, různé názory, existují různé teorie. Při počítačovém zpracování se nemůžeme držet jedné nějaké vyhraněné teorie, protože ostatní potom, kteří s ní nesouhlasí, by s něčím takovým nepracovali. Takže se musí jít na takovou úroveň, na které se shodnou všichni. U morfologie se vycházelo například z
popisu gramatiky základních škol, tak aby tam nedocházelo k nějakým problémům. Všechny aplikace jsou také nezávislé na operačních systémech, takže nevytváříme něco speciálně pro Windows, speciálně pro Linux nebo Mac. A vytváří se všechno jako webová rozhraní, ke kterým potřebujete pouze internet a internetový prohlížeč, znát příslušnou adresu, případně heslo. A je zde také snaha o integraci aplikací, tak aby uživatel nemusel mít otevřeno 5 různých aplikací a aby je všechny našel na jednom místě. Takže často v jednom nějakém nástroji se združuje více funkcí, tak aby to zase pro uživatele bylo přívětivé a užitečné. Tak a kde se běžně můžete setkat a setkáváte se s počítačovým zpracováním přirozeného jazyka? Jednak určitě píšete v textových editorech, třeba ve Wordu, a víte, že jsou tam korektory překlepů, celku chybně nazvány korektory pravopisu, že nekontrolují pravopis, kontrolují pouze překlepy. V těchto korektorech je zabudována morfologická analýza, že nemá nějaký úplně jenom pevný seznam tvarů slov, ale je tady morfologický analyzátor, který umožňuje generovat tvary a rozpoznávat je. Existují také korektory gramatiky, které možná znáte, jeden je i ve Wordu, které by měly kontrolovat různé gramatické jevy. Celko spolehlivě kontrolují třeba hranice vět, nadbytečné mezery, shodu. S interpunkcí ve větě už je to horší. U těchto korektorů je problém, že buď dávají velké množství falešných hlášení, kdy vám tvrdí, že někde je chyba, ale chyba tam není, což je pro uživatele jako někud otravné, protože potom přemýšlí, v čem je chyba. A nebo naopak pro jistotu nehlásí chybu vůbec. Takže klidně používejte, ale opatrně. Dále si znáte dělení slov v textových editorech. Při vyhledávání na internetu zase je zapojena v některých vyhledávačích morfologická analýza a také takzvaná lematizace. To znamená, že jednotlivým tvarům slov jsou je přiřazen základní tvar, takzvané lema. A při vyhledávání možná jste si všimli, že se vám slovo vyhledá ve všech svých tvarech. Pokud je to podstatné jméno, tak ve všech pádech. Je to tím, že je tam zapojená morfologická analýza a lematizace. Například morfologický analyzátor tady z fakulty informatiky je součástí seznamu. Dále patrně znáte, nebo byste měli znát, internetovou jazykovou příručku. Kdo nezná, uvádím tady adresu, což jsou v podstatě pravidla českého pravopisu na internetu. Těch informací je tady ale daleko víc. Je zde část slovníková a výkladová, takže když máte pochybnosti o tom, kde se píše čárka ve větě, můžete to zde najít. Tato příručka vznikla ve spolupráci jazykové poradny Ústavu pro jazyk český a našeho centra zpracování přirozeného jazyka, kde kolega Pavel Šmerk vytvořil internetové rozhraní, která můžete používat. A zase součástí příručky je morfologická analýza. U každého slova, které tedy je flektivní, se vám ukáže tabulka všech jeho tvarů. Ta tabulka tam není proto, že by někdo ručně vyplnil, ale jsou to výsledky morfologické analýzy. Můžete se běžně setkat i se syntézou a rozpoznáváním řeči. Se syntézou především tam, kde na vás někde mluví robot. Někam telefonujete a nemluvíte s člověkem, mluvíte nějakým syntetickým hlasem. Můžete se setkat s tím, že vám robot přečte SMSku, což mně se stalo, někdo mi omylem poslal SMSku na pevnou linku,
zazvonil mi telefon a robot mi ji přečetl. Musela jsem si to poslechnout asi třikrát, než jsem pochopila, o co se jedná. Byl to velmi syntetický hlas, ale něco takového existuje, můžete se s tím setkat. A možná znáte hlasové vytáčení u mobilních telefonů, no, kdy říkáte jméno a měl by se vám spojit ten příslušný člověk. Patrně znáte také překladače, které jsou, pocházejí z oblasti strojového překladu. Asi nejpoužívanější pro vás bude Google Translate. Možná už jste zjistili, že ty překladače nefungují stoprocentně, nikdy z toho nevznikne stejný překlad, který by poskytl dobrý překladatel. Buď fungují tak, že se překládá pouze slovo za slovo, nebo je tam už nějaká analýza a je schopen lépe rozpoznávat strukturu věty a překládat trochu inteligentněji, ale pořád to není to, co bychom od toho čekali. Setkáváte se s výsledky počítačového zpracování také ISU, kde si znáte funkci jako vejce vejci, kdy se porovnává podobnost dokumentů, které jsou vloženy v ISU. Zjišťuje se, jestli nedošlo k nějakému plagiátorství, někdo neopsal nějakou práci. Vyhodnocuje se, z kolika procent je práce podobná nějaké jiné. Můžete se setkat také s programy pro extrakci informací z textu, většinou tedy spíše pro angličtinu, pro češtinu moc nefunguje, můj moc neexistuje, kdy je ten program schopen vybrat z textu klíčová slova nebo dokonce tzv. Sumarizace textu, kdy je schopen vytvořit abstrakt, no, ale spíše v angličtině. To je zhruba oblast, kterou se můžete setkat a myslím si, že se setkáváte téměř každý den. Teď bych se chtěla ještě víc zmínit o korpusech, které jsou opravdu podstatnou součástí počítačové lingvistiky, poskytují nám elektronický zdroj jazykových dat. Jednak můžeme pracovat s takzvanými národními korpusy, které jsou takzvaně reprezentativní, měly by reprezentovat užívání daného národního jazyka. Pro nás je to český národní korpus, stejně tak existuje britský národní korpus, slovenský národní korpus a tak dál. Téměř každý jazyk už má svůj reprezentativní korpus. Tyto korpusy by měly být vyvážené, není to jenom náhodná hromada textů. Mají svoji složku diachronní, kde jsou uloženy historické texty, složku synchronní, kde jsou současné texty, zhruba za posledních 50 let. A mají také složku psanou, to znamená všechny texty, které se dají zhromáždit z novin, časopisů, beletrie a podobně. A také složku mluvenou, která je vždycky podstatně menší, která vzniká tak, že se nahrávají běžné dialogy mezi lidmi a ty se potom přepisují, což je poněkud náročné, takže ta mluvená část vždycky tvoří malinkou část celého toho národního korpusu. Dále se ještě budují takzvané paralelní korpusy, kdy jde o překlady textů, jednoho textu v různých jazycích a jsou mezi sebou prolinkovány ty texty, takže potom se můžete na jednu větu podívat v několika jazycích. Kromě tady těch velkých národních korpusů existují také samozřejmě menší, různě specializované korpusy, které jsou zaměřeny jenom na nějakou oblast. Například máme korpus děl Karla Čapka, nebo pouze korpus pouze publicistických textů, nebo třeba korpus soukromé korespondence, který je také součástí Českého národního korpusu, který vznikl tady na Filozofické fakultě. V korpusech se také využívá morfologické značkování,
se morfologická analýza, kdy každému tvaru slova je přiřazena taková značka, která informuje o jeho morfologických charakteristikách. To je důležité z několika důvodů. Jednak se tím zvyšuje informační hodnota toho korpusu, my v něm potom nemusíme hledat pouze jednotlivá slova nebo slovní spojení, ale můžeme vyhledávat také podle morfologických kategorií. A je to důležité také pro další aplikace, například už jsem zmiňovala pro syntaktickou analýzu, která by bez té morfologické nebyla možná. Důležitá je ještě také velikost korpusu, abyste měli představu, jak mohou být velké. V Českém národním korpusu ty synchronní korpusy mají velikost 100 milionů slovních výskytů. Mluvené jsou daleko menší, mají 1 milion. První mluvené korpusy mají 400 tisíc, 600 tisíc slovních výskytů. V současné době je taková snaha o budování korpusů z webu. Na internetu je spousta textů, které bychom mohli využít. Internet sám o sobě jako korpus nefunguje, není možné v něm vyhledávat stejným způsobem jako v korpusech pomocí korpusových manažerů, ale můžeme z internetu texty získávat, což nám umožní budovat opravdu velké korpusy, kdy už mluvíme o miliardách slov. Máme tady na fakultě informatiky připraven jako pro češtinu jako první miliardový korpus. U těchto korpusů ovšem musíme rezignovat na nějakou vyváženost nebo reprezentativnost, protože jsou to jakési texty z internetu, na internetu může být kdeco. Internet je velmi proměnlivý zdroj, takže to, co se jeden den stáhne, už tam druhý den být nemusí, takže není možné odkazovat zpět na zdroj. A je také často neznámý autor, nemůžeme uvádět autora těch textů. Což v těch reprezentativních korpusech samozřejmě je zachyceno u každého textu, kdo je autorem, rok vydání, vydavatelství, tak dále. Tady u těch textů z internetu to bohužel nejde. Ale umožňuje nám to vybudovat opravdu veliké korpusy, s kterými se potom dá pracovat. Jsou důležité i proto, že některé jazykové jevy se v těch běžných korpusech buď neobjevují, anebo se objevují s velmi nízkou frekvencí. Si předpokládáme, že v miliardovém korpusu potom i nějaký okrajový jazykový jev bude mít daleko vyšší frekvenci. Tak, teď bych si chtěla ještě konkrétně zmínit o tom, na čem se pracuje v našem centru zpracování přirozeného jazyka, což se v podstatě týká těch hlavních oblastí NLP. Jedna, která, jak jsem řekla, budování korpusu z webu, na což máme nástroj, který se jmenuje Korpus Architect, který nám umožňuje jednak vytvořit korpus elektronických textů, které má člověk k dispozici, které si třeba stáhl sám, a nebo umožňuje po zadání klíčových slov vyhledat příslušné texty, potom se uživatel rozhodne, které z nich chce, a zase vytvoří mu automatický korpus, který je potom umístěn pod korpusový manažer, jsou prohlížeče pro korpusy. U nás byl vytvořen manažer Bonito a Bonito 2, který je používaný v České republice i v zahraničí. Máme také morfologické analyzátory, které se jmenují Aika a Majka. Majka je novější, to je právě součástí seznamu CZ. Máme také syntaktické analyzátory, SET a SYNT. Každý pracuje na trochu jiném principu. K jejich vývoji také v poslední době hodně přispěli studenti této fakulty. Právě takovou tou ruční editací, která je někdy nezbytná. Dále se na našem pracovišti budují nástroje pro počítačovou lexikografii, a to především takzvaná platforma DEB2. Na tomto základu je možné budovat rozhraní pro editaci slovníků a také rozhraní pro prohlížení slovníků. Na
V tomto základě je budována nyní v současné době pražská lexikální databáze Ústavu pro jazyk český, připravovaný nový encyklopedický slovník češtiny a také například prohlížeč slovníků, který se jmenuje DepDict, který vám ukážu nakonec. V oblasti semantiky byla u nás vytvořena česká podoba semantické sítě WordNet. Wordnety existují pro řadu jazyků, možná už snad pro všechny jazyky na světě. Čeština zde v těch wordnetových projektech byla zastoupena jako první slovanský jazyk. První český wordnet byl vybudován právě tady na fakultě informatiky. Je to tedy taková semantická síť, v které jsou zachyceny významy slov. Prvé významy slov jsou číslovány. A jsou zde zachyceny také semantické vztahy mezi slovy. Synonymie, antonymie, hyperonymie, hyponymie, nadřazenost, podřazenost. Také vám to nakonec ukážu, jak to vypadá. Máme také databázi slovesných valenčních rámců, která se jmenuje Verbalex, která je vytvořena prozatím pro 11 000 českých sloves. Nyní se pracuje na strojovém překladu mezi blízkými jazyky. Je zde zastoupena čeština, slovenština, srbochorvatština a polština v projektu Evropské unie, který se jmenuje PRSEN. A pracuje se také dál na podobnosti textů. V současné době na zakázku ministerstva vnitra na identifikaci potenciálně škodlivých textů, které jsou zaměřeny nějak extremisticky a případně také na určování autorství. No, by bylo možné určit autora textu. Tak, jsou věci aktuální, na kterých pracujeme. Která pracoviště, kromě tedy fakulty informatiky, se ještě zabývají počítačovou lingvistikou? Především je to Ústav formálně aplikované lingvistiky Matematicko-fyzikální fakulty v Praze, kde se pracuje na morfologické analýze, syntaktické analýze, zde byl vytvořen pražský závislostní korpus. Dále Ústav teoretické a komputační lingvistiky Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, kde se pracuje také především na morfologické analýze a značkování korpusů. V tom samozřejmě máme Ústav Českého národního korpusu, který zastřešuje všechno to budování jazykových korpusů. Dále na Fakultě informačních technologií tady v Brně, na VUT, Fakulta aplikovaných věd Západočeské univerzity v Plzni a Ústavu informačních technologií a elektroniky Technické univerzity v Liberci. Tato tři pracoviště se specializují na rozpoznávání a syntézu řeči především. Samozřejmě dělají i jiné věci, řeší jiné problémy, ale v této oblasti se zabývají právě rozpoznáváním syntézou řeči, čím se třeba nezabývá naše pracoviště. No a kde něco takového můžete studovat? Jednak na této fakultě máme zde nový obor český jazyk se specializací počítačová lingvistika, který je teď teprve ve druhém ročníku a je akreditován pro bakalářský stupeň a magisterský stupeň. Na fakultě informatiky příbuzný obor zase zaměřený více informaticky, umělá inteligence a zpracování přirozeného jazyka ve všech třech stupních. A v Praze matematická lingvistika buď na matematicko-fyzikální fakultě v magisterském a doktorském stupni, nebo na filozofické fakultě, nebo pod ústavem Českého národního korpusu pouze v doktorském stupni. Uvedla jsem tady ještě tři zahraniční univerzity, které se zabývají počítačovou lingvistikou. Samozřejmě jejich víc ve světě, to jsou univerzity, s kterými spolupracujeme a případně studenti z informatiky tam jezdí na praxi, nebo jejich studenti zase jezdí sem k nám. Na univerzitě v Petrohradě má počítačová lingvistika dlouhou tradici, teď oslavili 50 let.
děkuji za pozornost a ještě bych vám ukázala některé ukázky, abyste viděli v praxi, jak to vypadá. Tak, jednak bych vám chtěla ukázat ten prohlížeč slovníku, který se jmenuje DevDict a který je připraven jako doplněk prohlížeče Firefox. Kdo pracuje s Firefoxem, tak možná víte, že má různé doplňky a bylo možné vytvořit tady ten prohlížeč jako doplněk. Je možné prohlížet různé slovníky, mám jejich seznam, především základní slovníky pro češtinu, slovník spisovného jazyka českého, slovník spisovné češtiny, slovník českých frazeologismů, synonymický slovník, slovník cizích slov a tak dále. Jsou zde, je zde možné také vložit některé externí internetové odkazy, takže je zde Google, video, encyklopedie, video, Wikipedie a podobně. Tak vám ukážu, když si vyhledáme, to vypadá, necháme vyhledat slovo kniha. Tak dostanete výstup z jednotlivých slovníků. Je to přesně to, co byste našli v papírové podobě, utištěné podobě toho slovníku. Takže tady postupně můžete procházet ty výstupy. Jak vidíte, našlo se všechno, co začíná tím řetězcem znaku kniha, takže knihařství a podobně. To, co vidíte, ty texty nejsou jenom prosté texty, to, co je zatím, je ještě převod těch jednotlivých textů do značkovacího jazyka XML, který umožňuje zachycovat strukturu slovníkového hesla. Takže máme zachycovat, co v tom hesle je heslové slovo, co je gramatická informace, co je definice, je možné potom i podle těchto kategorií vyhledávat. To je DevDict. A jako doplněk Firefoxu je vytvořen také prohlížeč WordNetu. Ten se jmenuje DevDistic. A jak tady WordNet vypadá? Tady jsem si, mám tady otevřený český a anglický WordNet. V tom českém jsem si vyhledala slovo kočka. Vidím, že se našly tři významy. No, kočka jedna bude pravděpodobně to, co jsme očekávali, že to tu zbůře. A tak to vypadá hierarchie významů. To, co je nad kočkou, jsou hyperonyma, to jsou všechny nadřazené významy. Pod kočkou je potom pár hyperonym. Hyponym, že si můžeme rozbalit, tam divoká kočka, kočka domácí. Takže zařazuje toto slovo postupně v hierarchii významu až po to nejvyšší hyperonymum, kterým je tady entita. To samé si můžeme zobrazit v anglickém WordNetu, ten prohlížeč umožňuje propojení jednotlivých WordNetů, můžeme jich tam mít i víc. Takže tady vidíme potom v angličtině to též, tak je to kočka. A můžeme se podívat ještě tady na ten význam. To vyhledávání těch stejných významů v jednotlivých WordNetech je možné díky tomu číslu, které tam vidíte. Vidíte, že je stejné. A je to index, který označuje právě ten daný význam a ten je potom stejný ve všech jazycích, ve všech WordNetech, tak aby bylo možné mezi nimi paralelně vyhledávat. Jsou zde zachyceny i některé derivační vztahy, ne všechny, ne u všech slov, ale je to taková další část, další věc, na které pracujeme.
Ještě bych vám ukázala, kdo nepracoval nikdy s korpusem nebo neviděl nikdy korpus, jak něco takového vypadá. To tady webové rozhraní, kde můžeme vyhledávat v několika korpusech. Teď jsem připojená k Českému národnímu korpusu. Si vyberu jeden ze synchronních korpusů. Najdeme si třeba slovo kočka. Tady v tom zobrazení vidíte slovo kočka ve všech výskytech v korpusu. Vidíte jeho lema, základní tvar, tady je stejné, a morfologickou značku. To vypadá morfologická značka. Tyto značky jsou obsaženy v Českém národním korpusu a jsou ty základní morfologické charakteristiky. Tady to, že je to podstatné jméno, ženský rod, první pád, jednotné číslo. Já si změním ještě to zobrazení bez značek. Můžeme kromě jednotlivých slov, můžeme vyhledávat i slovní spojení. Že chci najít černou kočku. V tomto korpusu je 43, což je uvedeno v té tabulce vpravo nahoře. Můžeme vyhledávat různě dlouhá slovní spojení, samozřejmě čím delší, tím je menší pravděpodobnost, že se tam najde s nějakou vysokou frekvencí. Ten korpusový manažer umožňuje také vyhledávat slovní spojení v širším kontextu, tam, kde nestojí ta slova těsně vedle sebe. Nám najdou i případy, kdy slova jsou od sebe vzdálená, jsou mezi nimi vložená ještě některá další slova. Tady vlevo vidíte záznam toho právě, odkud ty výskyty pocházejí, z jakého textu. Když si na to klikneme, tak dostaneme základní, tady to je čas, můžeme podívat. Základní informace o autorovi, nakladateli, místě vydání, roku vydání. Korpusový manažer má řadu dalších funkcí, je možné výsledky třídit, filtrovat, vytvářet frekvenční seznamy, hledat kandidáty na kolokace, na ustálená slovní spojení. Dříve se používal manažer Bonito, to je Bonito 2 jako webové rozhraní. Původně to byla aplikace, kterou si uživatel musí stáhnout a uložit na svůj počítač. Používá se stále, tedy má úplně stejné funkce, v podstatě stejné funkce jako to webové rozhraní. A to by bylo ode mě všechno. Děkuji za pozornost.